Jízdenky na léto nyní nabízí České dráhy cestujícím. Využít je mohou přes celé období letních prázdnin. Díky nim do vlaku mohou kdekoliv nastoupit a ujet libovolný počet kilometrů. Vyplatí se například pro poznávací cesty nebo delší cesty do prázdninových letovisek. Cestující mohou také využít včasnou nebo vázanou jízdenku i skupinovou slevu. Kompletní přehled jízdenek, které ušetří peníze, je zveřejněn na webu Českých drah.